žehlíte, uklízíte, nebo se staráte o děti, anebo se jenom nechcete učit a pustili si tenhle ten vlog, tak jsem tady správně a zahajuji dnešní vlog. Já jsem stále krásně, my jsme s manželem dostali úplně skvělý nápad, že půjdeme někam do zahradnictví a koupíme si jahody, jabka a tady ty věci a už začneme něco sázet, jenomže máme povinnosti. Takže asi nevím. Teď jsem dělala snídaní a tátovi na mě asi dělala snídaní sama a takhle si tady bojujeme, všude bordel. Teď jsem stala, takže na mě je to všechno prostě uklidit, dát to do pořádku a pak musíme natočit dvě videa. A já v noci jsem trochu blela. Je ti pořád zlé, jo? Ajajajajaj. Tak to mi asi moc nepomůže s úkladem teda, viď? Jo, jo. Ty hele, přestaň, spadneš, nehoupej se na tý židli. Jsem učitelka i doma, tělem i duší. Já to papej. Dneska se mě ráno manžel zeptal, jestli si může dát Kinder z lednice, protože jsem nakoupila. A říkám, až po snídani. A co máme k snídani? Tak jsem mu udělala chleba. Prostě já mám tady doma 3 děti, jako to je. A přitom na mě celý úklid, abychom mohli natočit ty videa, ne? Já vám ukážu, co jsem včera koupila všechno, jak vypadá naše lednice. Mami, mi to plive. Tak mu to nedávej. Ale táta mu dal kurku. Potřeba dopoleno. Tak, máme tady takhle. Koupila jsem spoustu šunek, salámů a tak, protože jsem koupila těsto na pizzu, takže bude i pizza. Tady to je zelený do polívky, co mi včera vlastně přivezla máma. Mám tady různý jogurty, smetany byly v akci, smetany berem vždycky, když jsou v akci, protože jinak jsou drahý jako blázen. Vzala jsem i Kinder mléčný řezy a potom vlastně tady je Kinder Maxi King, pak tady máme ještě zbytek toho moštu, tohle je skvělý, protože vlastně si to dáte do lednice a pak už se jenom skleničkou takhle jakoby čůrkem tady, víte co, chápem se. Já jsem vzala listový těsto, protože mám chuť na štrudl, někdy udělám štrudl, tam jsou vajíčka, tady je zbytek ovoce, tady je další ovoce, tady je další ovoce, to je to vietnamský liči, který jsem měla, když jsem byla slepá. Teda když jsem měla zavazený oči, jak mi manžel dával ochutnávat. Miluje to moc Tomíček. Tady je Tomíčkovo jídlo nedojezený, tady je studená voda, miluju studenou čistou vodu, neperlivou. I love it. Tady je jídlo, které je mimochodem i tady, protože někdo to zapomněl dát do lednice, táto. Proč není v lednici znajomská? Všechno je tady na mě, takže snad to nebude hnusný. Ještě, že vám ukazuju, co mám v lednici, aspoň jsem zjistila, že tady je jídlo na plotně. Pak tady máme vlastně přepážku, kde je zelenina, tohle je pro Amálku a celkově jabka. Nepískej, takhle tím pálení se vyšší, se chci zavřít. Různý věci tam ještě jsou. A tady dole mám pití, což mám i tady, ale tady, když to dojde, protože vždycky, když si to otevřu, že jo, to křídlo, tak hned beru 20 pití, tak aby to zůstalo studený, protože nemám ráda, když prostě se něco dopije. Hlavně, když dítě anebo manžel něco dopije a neřeknou to a já mám chuť na to studený a musím se to tam dát a není to studený. Takže to tam mám a takhle se tady žijem, ale vzhledem k tomu, že je grilovací sezóna, tak všude, tady jsou marinády a tady všechny vomáčky. Co říkáš na můj room tour na fridge? Super, skvělý. Byla potřebná. Že jo, výborně. A taky je potřebný tyhle ty drobky natočit, abyste věděli, že je to úplně normální, když máte děti a máte všude kapesníčky, máte všude drobky, tady nedojezený jogurt, je to úplně epes rádesní. Dítě se zaseklo, tam máš čajík. Jako, Hlasko, pomůžeš mi, doufám, že jo? Ano. Pomůžeš? Jdu na to. Děkuji. Tak já si dám kafe, dáš si taky kafe? My si dáme kafe a dám to tady uklidit a vy to uvidíte, až to bude 3. Jo, já jsem se ještě vykoupat, protože mám masný vlasy. Takže uvidíte mě vykoupanou a snad to tady uvidíte i uklizený. Takže uvidíte to za 3, 2, 1. Teď a máme uklizeno. Nelinka udělala krásně gauč, uklidila i hračky, pomohla mi. Vypadá to tady krásně a hlavně vám ukážu kuchyň, jak bych chtěla, aby vypadala navždycky. Tady jako všude krásně uklizeno, jo, je to super, epes ráda, ale ta kuchyň. No, ale já bych ji chtěla navždy takhle čistou, krásnou, uklizenou. Já taky. Já taky, viď, ale potom všechno z kuchyně je tady. Jo, jo. Představ si, že nemůžem, tam takhle pak budeme jakože... Přeci to nebude hezky, já tady jo. Jo no, Nalinka prý, ale takhle nemůžeme žít, to bychom byli jako bezdomovci. Hele, mi horko. Teplo je tady, teplo. Otevřu okno. Ježiš, to je z tý z rady a úplně.
Taky jsem vždycky zpívala písničky v angličtině a nevěděla jsem, co to je, takže jsem zpívala svoji zkomoleně. A ty si kam s tím přišel tady? A busy man. Láska, to jste často. Busy man. Hele, to patří do koupelny, ty. Teďka jsme dotočili Granko. A musím říct, že to bude bomba. Teď to stříhám. To bude bomba. Ty jsi tak hezká, pane bože. Ta tepláková souprava, ta bunda k tomu. Děláš si srandu, otoč se. Cože? Ty jsi krásná. Papa. Zapni si ty boty, prosím tě. Ty za Tomíkem, jo? Na chvilečku. Musíš být na taky na čerstvém vzduchu, zlato. Tomíček je taky na čerstvém vzduchu. Jinak já jsem byla na nechtíkách, na té pedikůře. Takže vypadám konečně jak nová. A Tomíček chtěl zůstat venku, takže ten si hraje, táta něco dělá a já jdu vařit rýži, písnojemský, protože jsme ji včera celou snědli. A za chvilku přijde babička, protože babička byla se mnou na těch nechtech, jenomže ona byla na rukou, to trvá díl. Já jsem potřeba vyzvednout Tomíčka, protože byl u babičky na chviličku v práci. A takže jsem ho vyzvedla, jenom čekáme na babí. Tady se mi už vaří rýže a nevidím vůbec své děti. Ty jsi mu to sebrala? To má od bláta. To je jedno, dej mu to. Ne, on to ale pak jí. Fuj. Aha, tak já to vyhodím teda. A dej mu novou, nebo mu nic nedám. Jo, dobře, já si mu nic nedám, protože koukám, že bude špina. Možná jsem mu měla dát tyhle ty boty na zahradu, ne ty nový. Jo. Co? On je pokaděný. Tak Tomíka jsem si vzala dovnitř, už jsem ho musela převlíknout a přebalit, protože byl pokaděný. Dostal papu, takže jsem se najedla já i Tomíček a přišla babička na načtivu. On se naučil teď pít tady to pití, akorát neví, že když to může, to musí zvednout. Tak běž tam. Yes. Ježiš, jak se teda zaběhl. Ahoj, Mikinko. Miki. Mimiki, mami. To je jak se spolu hrajete. Odkud myslíš, že to má? Ta láska moje. Nelinko, my musíme udělat referát, připravit se na zítře. No, bohužel to tak prostě je, no. Se honí, je to tady bláznivý. Jsem šťastná, že je Tomíček v tom věku, kdy si vlastně s Nelinkou dokáže už pohrát a vyhrát. A Nelinku to baví, protože ona má ráda takovýhle ty blázněviny a to. A Tomíček už je na to, na tyhle ty srandičky jako stvořený a je to skvělý, jako musím říct, že sedli se spolu úplně skvěle, dokonce spolu i usínají v noci, chodí spolu spát. Vlastně na tu spodní část palandy, která je 140, takže nespadne. No mám teďka dceru jakoby odvádět na referát, to asi nemá úplně cenu, takže nechám se ještě tak 15 minut hrát a... Mlítáš, nejdej! A co myslíš, že hodím? A jo, on na tebe tady čeká. Tak můj bože, kam jsem se to dostal, on čeká tam. Tak běž. Běž, Nelí, běž. Dělej, běž. Musíš až přímo za ním. Bláznosti. Máma je dobrá schovka. Je to krásný, jaký mezi sebou mají vztah. Nelinko, za 15 minut jdeme dělat úkoly a jdeme dělat přípravu na referát zítra. Úkoly. No, jak jsi chyběla ve čtvrtek? To jsem teda nezapomněla, vidíte, to jak je vyčuraná. Máš mu zapnutou králička. Nelinka teďka čte... Tygr a vy...
padl. Dočítáme poslední stránky knížky. Tigr. A už máme hotovo. Výborně. Nepřestáváme a jedeme bomby. A Nelenka je moc šikovná, moc jí to jde. Ještě nás čeká matematika a máme hotovo. Děti jdou spát. Tak co, uspínkaj? Ale to mi usíná. Jo, tak to je dobře. Já jsem si dala teďka bifido bez laktózy, čokoládovej, miluju. Ale co mě napadlo, co mi došlo je, že jste mi psali, že je dobrý uvařit večer černý čaj ráno do lednice a dát ho na lince ráno studený, jakoby k snídani, protože studený černý čaj pomáhá vlastně tomu, předchází tomu, aby se člověk vyzvracel a tím, že jí bolí to bříško, takže jí to pomůže. Zatím jsme rozhodnutí, že průjem jí ustal, takže ten čaj ještě vařit nebudu, děkuju za radu, ale měla být zítra do školy. Pokud jí ale zítra ještě bude ráno bolet bříško a bude mít průjem, tak jí už ten čajík studený udělám přes den. A zkusíme to. Dáme tam led. Zkusíme to. Vím, že pomáhá zázvor, citron, černý čaj, takže všechno to zkusím nějak zkombinovat. Zázvor máme, citrony taky, černý čaj taky, snad tý bude líp. A je na čase, abych ukončila vlog. Bylo mi řečeno, že Nelenka dala venku příklady, což je fajn, což je super. A dnešní den ukončuji v duchu přátelském, jako vždy. Nezapomeňte mi napsat nějaké otázky, abych udělala opravdu to Q&A na příští vlog. Chtěla bych se s vámi popovídat trošku, co vás zajímá, a já bych vám na to odpovídala. Takže nezapomeňte teďka dolů do komentáře napsat nějaký otázky, co vás zajímá, co jste ještě tady neviděli. A nezapomeňte mi sledovat na mém Hero Hero kanále, kde jsou vlogy vždycky o den dřív než na YouTube. A navíc tam probíhá soutěž. Dva z vás máme na oběd a každému dáme 1000 korun do 24. března přesně, včetně a další soutěže už máme naplánované, takže není nouze o další soutěže. Třeba teďka ještě k tomu přidávám jednu, a to pokud dáte odběr od dnešního dne, tak prvních 5 z vás získá tuhle tu flašku napití, která má hodnotu 15 euro včetně dopravy a odběr stojí 7 euro, takže si myslím, že se to vyplatí. Takže prvních vás 5, kteří tam teďka dají odběr, tak posílám jim tuhle tu flašku. Stačí jenom, když mi napíšete do zprávy vaše jméno, příjmení, adresu zásilkovny, vaše telefonní číslo a e-mail. Abych nezapomněla, je to můj merch. A každopádně, ještě když jsme u toho merče, chtěla bych jenom říct, že každým dnem čekám, kdy mi přijde zásilka na merch ohledně vlogu. A samozřejmě vy budete mít jedinečnou šanci na Hero Hero si ho koupit mezi prvními. A bude to vlastně jakási sběratelská edice od ledna do prosince, každý měsíc. A kdo bude mít dní trika všechny, tak ještě máme něco v plánu, co budeme vymýšlet. Ale mezi prvníma budete si moct koupit merch ledňáčku, únoráčku, březňáčku, dubňáčku a tak dále. Takže doporučuji to Hero Hero. A každopádně já děkuji, že jste to dokoukali až sem. Vidíme se zase opět zítra. Strašně moc vám děkuji, strašně moc vás miluju. Je nás tady přes 130 tisíc. Úžasný jste. Jste úžasný. Děkuji za podporu. Včera jste mě dost podrželi, protože já jsem si četla ty komentáře a byly úplně úžasný a dost mi pomohli upřímně. A nakoplo mě to i dneska, abych něco dělala. Myslím si, že to šlo poznat, takže jste lásky prostě. A pokud se na tohle díváš a nedal si odběr, tak nezapomeň dát odběr na tenhle ten kanál, protože 55% z vás je neodebírajících, což si myslím, že je škoda. A aby vám další vlog neunikl. Mějte se krásně, vidíme se zase zítra. Pa, pa, pa. Pokud tě moje vlogy baví a chceš se podívat i hned na další, pak je k dispozici moje Hero Hero, kde vychází vlogy o den dříve a ty si třeba zlepšíš náladu. Měj se hezky, pa, pa.